Čau, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuju se. Mám tady další mapu doporučenou z e-mailu. Prý je to další mapa od Minecraft Ostravský, no takže... A mapa se jmenuje Mountain Parkour. Jak spawnul jsem se tady nad tím, někde nahoře na kopci, takže... Nevím, takže jako jsem už trošku tu mapu viděl a vypadá to fakt luxusně. Ono i ta velikost o tom svědčí, že to má někde 3 mega, průměrně to má tak 200 kilobajtů ta mapa. Ale když to má prostě 3 mega, no, tak to už taky něco sečí. Tady máme level 1 trénink, ale než se to tady jdu přečít, takže pravidla. Ne, mapa se tam jmenuje Mountain Parkour, pravidla. Nenič bloky, nekraftuj, hraj na peaceful, nepoužívaj žádné mody, nechoď mimo arény. Mapu můžou hrát 1 až 2 hráči. Hráči se mezi sebou můžou portovat. Toto je všetko. Prajem vela zábavy. PS. Vypište se. Jo, vyspěte se, jasně. Tak já se vyspím, ale jak mi to strčilo. Pak to máme, takže beru 2 bodky. 16 je black. 16 chlebů, 2 tajto. To černý to asi brát nemůžu, co? 1 bodky. Level 1. Training. Jinak dneska máme... 7. listopadu, 7:45 večer. Teď za hodinku budu mít uploadnutý 49. díl, kde jsem upgradeoval Wheat Farmu. Za hodinku bude uploadnutý na YouTube. No, a vlastně dneska dopoledne jsem otočil. A jako budu mít uploadnutý už, takže... Já puštím stopky, start, stopky běží a můžeme jít na to. Smrkneme si, že všechno funguje, jak má. Fraps, Audacity, pohoda, server. Pohoda. Právě jsou malinko lagy, 21 fps, to asi bude tím uploadem. Já doufám, že to skáče teďka dobře, já teďka vůbec nevím kudy tady, jak jsou všechny bloky stejný. A už jsem spadnu, a já si nějaký lag nebo to, nebo že jsem takový velký pláč, že jsem, nevím, že kvapově se nedostal damage. Počkejte. A jdem se na to snažit už. Chci to hrát tak nějak tak malinko, a jít se jdu snažit už. Není lag, dostávám damage. Já jsem byl úplně na nějakým jiným mezipatře, sakra. Ježiš, mě se to nerozběhlo, no do fuck off. No. Tak počká, teďka začnu hrát. Opravdu? A jsem úplně na začátku, no dobře. Ani nevím, jestli tam bylo napsáno, kdo tu mapu dělal. Dobrý. Tohle je první shift, co jsem zmáčknul, jo? A tady se hodím set home, že jsem zhruba v půlce, ne? Mně to tak přijde. Možná už za půlkou. Hej, a kudy teď? Tam neskočím. A jo, skočím. Už jsem to zvládl? Tak to byla pohoda. Vyspím se tu? Nebo se tu jenom hodím set home, asi se jenom hodím set home. Jo, ale prostě se na to podívejte. Já to vypadá dobře takhle otorčkovaný ty kopce, ale budu muset skákat tamhle. No je toho ještě hodně na mě dneska. Je, zase ty halloweenský ksichty, já nesnáším vždycky, když se mi takhle smějou. To nesnáším. Level 2, obtížnost lehká. Tak jo. Když tam se už párkrát spadnu na tom tréninku, tak uvidíme, co je teďka tady, to počkejte. Teď to je asi bez shiftu, co? Fakt jo. Dobře. Rohy, já nesnáším rohy. Jo, už je tady žebřík. Tady to asi ten pol, že to bude, že tam nemám chodit, ne? Dobře, tady si dáme další set home. No jistotu jenom... Já jsem to spal tady? Jo, tady jsem si spal. Jo, mě tady stočil tenhle ten blok. Takže tady vlastně byly dvakrát rohy. Dole a ještě nahoře u hlavy. Set home pro jistotu. Nebudu nic riskovat. Tady to musím přeskočit. Teda nějak mi to dneska jde. Dneska to jedu nějak rychlovku, co? A tady to začne rohy. A je to dobrý, první co skočil. Ale člověk nikdy neví.
A je dobrý, ty laky jsou v pohodě. Mám akorát to 2 FPS méně než normálně, to ne. Ne, žebříku, už vidím, že v žebříku se mi to přestává líbit, ta mapa. Tady můžu spadnout nebo nemůžu? Tady taky není žebřík, tam byl na začátku žebřík. Jo, tu je žebřík, ale nesmím spadnout mimo, jestli spadnu mimo, tak jsem skončil, koukám. Možná, že i tady jsem skončil, jestli spadnu tady, tak jsem taky možná skončil. Ty, ale dobře, dneska mi to fakt nějak jde. A, už jsem to zakřik. Jo, je tu žebřík dobrý. Už jsem to zakřik, že mi to dneska nějak jde. No ty vole. Za 3 minuty já proběhnu skoro 2 kola, no kolo a půl. A teďka, jako tady skončím na tomhle bloku. Mě tam zpomalí vždycky ten žebřík, slyšíte, jak vždycky lezu po tom žebříku, to mě vždycky zpomalí. Prdele. Tady skočím rohy, takový dálky skočím a teďka skočím tady to. Hej, co to je? Úplně na kraj, rozběhnu se, skočím. A stejně to neskočím. Vlastně na začátku nějaký bug, že jsem to skočil. Ty vole, já to prostě neskočím, mě vždycky ten jeden blok chybí. Já vždycky skočím o blok předtím. O nic se tady nemlátím, tak já nevím, počkejte, kolik to je? 1, 2, 3. Tady ten, to jsou ty 3 a 1 nahoru, to mě nikdy nejde. Tak teď jsem to skočil nějak na dvakrát. Momentík. Až na to zapomenu. Ty, já jsem to skočil, byl jsem na tom bloku, pustil jsem mezeník a stejně to skočil a dostal jsem se sem. Poprvé použiju místo set home, jenom home. Dobrý. Hej! A tady spadnu, on tam, ne, on tam dá takový malý záchytný bod, ne? No, i to říkám. Home. Tady dáme set home, ať nemusím po žebříku. Hop. Počkejte. Home. Dobrý. Funguje to. Ne, on tam prostě má takový malý záchytný bod, ne? Ale jsem tam, na potřetí, ale jsem tam. Máme? Hej, mě to nebavilo takhle obkládat to všechno. Checkpoint, nezabudni se vyspat. Nejde. To mám asi postavu nastaveno. Obtížnost 3. Level 3, obtížnost normální. Počkejte, co je v četce? Oh, Diamond Boots. Ty si vezmu jedny. Tohle sundám. A místo toho si vezmu diamant. Už něco zajímavého? Už asi nic. OK. Mám diamantové bodky. Adidasky. Kvalita. OK. Člověk nikdy neví. By mě zajímalo ta postava nastavená, jestli to je jakoby, že to, jako kdyby jsem se tam vyspal, nebo co to je. Mám na mysli tady to postava nastavena. Co to jako znamená? Dobře. Je tak pro jistotu, že on to je zas daleko. Tohle tež. Set home. A tady neskočím, tady to neskočím. Já už to tady vidím, že tady neskočím, že to je děsně daleko. Ale já skočím na poprvý. Tak to nevím, co to tam dole bylo, protože dneska se mi fakt daří. Dneska se mi daří ještě snad víc než v té adventuře. Tyjo, že by jsem to dal pod hodinu, ten díl. Checkpoint. Zkusíme. Pro jistotu si tady dám ještě set home, kdyby to nefungovalo. Oj, mě je úplně špatně z té výšky. Dobře. Tak teď jsem měl lag, do fuck off. Do fuck off. Tak jste si to lidi viděli, že jsem měl teda pořádný lag. Že já jsem nešel, ani to pak popošlo a já jsem spadnul. A měl jsem lag jak ve hře, tak byl asi lucky na serveru. Checkpoint. Jak to může být checkpoint, když tu není postel? Počkejte, tady něco je. Aha. Světlo. Aha. Jo, dobře on. A ještě jsem něco otevřel.
Co tu máme? Já chci postel. Co to tu je? Světlo? Kaj to sem. Obtížnost 4. No, level 4, obtížnost těžká. Já to jsem si jenom takhle obešel. Já tady skáču úplně šipky do té trávy. Tak to ne. A nebo no, já to proskáču, to je kousek. Hej, kousek, to si v poctivě proskáču. No, prosím. Pohoda. Checkpoint. Víš, trošku zvláštní, čekal jsem postavu, ale to je jedno. OK. Kam se portnu, když dám home? Jo, tak to si moc nepomůžu, jsem se portnul tak o 3 bloky. Ale to nevadí, tady to se tady to je jednoduchý. Když jsem na začátku neměl ten vlak, tak to proskáču na poprvý. A teď jsem spadnul, a teď jsem jako v řiti, jo? Asi jo, typiko. No počkejte, tady to přece... Hej, jako mě říkejte, že jsem tady v řiti. Hop, hop, nejsem. Goro si přece umí poradit. To by nebyl Goro, aby si neuměl poradit. Počkejte, já mám set home vlastně tam. A kolikrát jsem zatím umřel? Jednou, po druhý, po třetí, to není zase tak tolik. Hej, tady jsou zase 3 a jeden nahoru, tady to zase neskočím, počkejte. Jo, tak pro jistotu, abych se portoval přímo se hezky na poprvý, dobře. Hej, já se tu úplně dávám tu mapu dneska. No, aby jsem to nezakřiknul a tady nezačal matkovat už. Nevím, jestli se... Level 5. Obtížnost středná plus set home. Tak to... Tady spadnu do vody. Tak mě to moc nepomůže, možná to přežiju, ale nepomůže mě to, že to musí tady to celý proskákat od začátku, ne? Hej, dobře, mohlo teprve zapadá slunce, já jsem se dostal... ...ze spoda? Vlastně úplně ze spoda, já jsem tady to chtěl proběhnout za den. Ty, dneska se mi fakt daří. Jo. Nepomůžu si, takže si pomůžu takhle. Ne, já jsem se tam nenastavil na tom bloku, kurňa. Počkejte, kde jsem to byl? Jsem skákal, myslím, tam na ty dvojitý, ne? Teďka, no. Jak jsem spadnul. Zase. Já nestihnu, že nikdy, já tam, už se tam po druhý nestihnu zmáčknout mezerník. Co to je? Jako pohoda voda, ale spíš by bylo možná lepší, kdyby jsem umíral, než takhle padal do té vody. Že ta smrt to je přece jenom, no nebylo, spawnul by jsem se úplně na začátku. Nebo kde by jsem se spawnul? To teďka vůbec nevím, kde by jsem se spawnul. Ty vole, já si dám set homey. Na ty dvojitých blokách, tak já těch si dám teďka set home. Jo, jestli tam skočím, já jsem se vlastně rozběh. Tady jsou možná nějaký lagy, že mám 20 fps. Ale zkusíme to proskákat. 21, 20. To možná bude točkat trošku tím uploadnutím. Uploadem teda. Uploadnutím 49. dílu. Ty já musím... Ty mám tady, co bych ještě řekl k tomu videu, když... Tak jsem to dodělal za kamerou, už to jít farmu. A... Je to dodělaný, a nevypadá to tak špatně, je to tam i zasázený. A první sklizeň, kolik mě to dá, budu chtít mít na kameře. Jak se těšte, až to bude vyrostit, jak si to sklidíme, skvělně kolik to bude. Ty o 12 minut a už jsem tady. Skoč dole a relaxuj. Já se netrefím. Těsně jsem se. Level 6, obtížnost středná plus plus. To samý. To je tu. Checkpoint. A tu se můžeme vyspat. Tady už se vyspíme. Co to tu je? Stlač tlačítko. Co se stane? A výborně. Ale. Full armor. Tak to si vezmu. Tohle sem dám. Počkejte, jo, jasně, hop. Vezmu si tohleto na sebe. Co mi líbí tady toho chytávka teďka s ním. Ale počkejte. Nepůjde to tady ošulit? Nepůjde. Au, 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 au. Umírám, umírám, pomoc, ne, zachraňte mě, kdokoliv, pomoc, ne. Plav, nahoru, nahoru. A no, to je na prd. Škoda, no. Tak já si možná ten armor nebudu brát, nebo mám se obřit.
Nebo ne, já tady to zkusím proskákat poctivě. Hop. Možná by to tam šlo zkrátit, ale nejsem cheater. Seru na to, zkrátím to. Seru na to, zkrátím to. Tam to je moc daleko. Tak se ukaž. Kolik to je? Jedna, dva, tři. A čtvrtý blok skočí, to musí jít. To musí jít skočit. Neříkejte. Dostal jsem se sem. A neříkejte, teďka neskočím tady to. Tedy by se nezmášl ten shift, tak tam jsem. Zkusíme to ještě jednou, pak půjdu poctivě. Tohle to přece musím dát to. No, prosím, a jsem tu. A teď se netrefím do dveří, ty piko. Jsem tu. Checkpoint. Co se stane? Jo, tu se vysunul blok, jasně. Dobře, on. Level 7, obtížnost, náročná, a dobrý. Strač tlačítko. Chci ho mačkat? A co se stane, když ho zmáčknu? Já jsem se na to nevysral. To se nepomůžu, počkejte, já si sem dal páčko, na to se vysedu tady na to. Práč, víte, jak já to mám s těmi pisny, že mě se občas nevysunou nebo bukujou. Takže já si sem dám páčku a vypnu to. Vypni se. Jo, ale počkejte, tady to je zase vřití, takhle. Vyšlu signál. Někam pojede, a tady na to kašle, si to... Já třeba takhle, jde to skočit tři, výborně. Dobrý. Game mod 0. Set home tady. A jdem na to. Jako já se za to omlouvám, ale fakt víte, jak já to s těmi pistny mám a teď jsem to přeskočil. Ne, plav, zachrání se, ne! A nezachránil se. Home. Teďka tady na ty moje načítované bloky. Nechtěně načítovaný, ale fakt, já se za to omlouvám, aby to... Určitě to neskočí s těmi pisny, ale... Říkám, víte, jak já to mám s těmi pisny, že mě se prostě nevysouvají. A když tak se vysunou třeba pozdě... Počkejte, že tady to je docela taky vřití. Tady si musím dát další blok. Takhle, zkusíme to. No. Je to? 1, 2, 3, dobrý, jde to. Je to? A jak tady to sejít nebo skočit? Skočit. Checkpoint. Co se stane? Stalo se něco? A tady se to otevřelo. A to mě zase určitě spojí tam s tím, ne? Nespojí mě to tam s tím? Tady zmizela torš. Tak tu se vrátíme. Jo, tak to je dobrý, jak to se mi líbí tady to. Jo, takovýhle chodby, to se mi líbí, já to mám pocit, že jsem v jedné mapě takhle měl chodbu, ale se nám vždycky dalo takhle proběhnout. A co je tady? A výborně. Já si vezmu full armor. Zkusíme se vyspat, nejde. Tak si sem dáme sen home. Jaj, co to tu je? Level 8, obtížnost náročná. Stlač tlačítko. A to jako co? A já jsem jako co? Chuck Norris? Plav. Já to přeplavu. Já to sedu, to přeplavu. Sledujte. Ty, jak to jsem si tady dobře dal, co? A co se stalo? Jo. Ty, tak to jsem si dobře přeplaval, ty jo. Tak to mě dostalo. Ano. Dia Armor. Když on je peaceful, to bych asi na obtížnost nedal. Ne. Ale máme nahráno 18 minut, takže jako...
Dneska to jede hodně hezky, to Nervuse. Dneska to není Nervuse, dneska to je Umím parkour. To nazvu. Ne Nervuse, ale Umím parkour. Dobře. Počkejte. Jsem cirka v půlce, ne? No cirka, tak zhruba jsem. Takže jsem si sem dal set home. Hop! Použijeme home. Tady si dáme další set home. Já tam vždycky zmáčknu shift před tím blokem. A vždycky těsně před ním, počkejte. Já bych chtěl možná co nejbliž k němu. Teď jsem nezmáčknu vůbec mezerník, takže home. Zase se zmáčknu shift, takže home. Ty vole. Zase! Buď to tam neskočí, nebo mě tam strčí roh, anebo máčku předtím shift a jsem tu. Skočil jsem sice dvakrát, kdyby tady nebyla ta zeď, tak spadnu dolů. Vidíc nad hlavou, můžu skákat. V pohodě dál! Není to v pohodě, au, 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 au. A teď umřu, ne? Tady to přeplavu takovej kus a tady bych jsem teďka umřel, ne? Vy jste viděli, jak mě to ubralo mrtě srdíčka najednou. Čekejte. Použijeme malinko cheat, no cheat, on to není cheat, on to je plugin, jménem Essentials. Za který jsem fakt rád dělal tady na tom serveru, mám v některých případech, že bych jsem to musel skákat od začátku. A byl bych hrozně naštvaný. Pro jistotu. Až už jsem docela vysoko. Já jsem se nerozběhl, já jsem to zmáčkl dvakrát, ale mě to prostě neběželo až po chvíli. A je to dobrý, naštěstí nejsem nějak daleko od toho. Výborně. Pojď Goro! Dobrý. Goríš! Špatný. Teď se mi to nepovedlo. Teď to skočilo nějak dvakrát divně. No však to znáte. Kdo hraje parkour, tak to znám. Set home, že tady jsem spadl posledně. Gor! Zas nic. Home. Teď mě to laglo ve vzduchu. Teď mě strčil roh a já se teďka musím chvilku počkám, že už jsem tady skoro mrtvej. Takže teďka chvilku počkáme. Páč, to bychom tady hodně rychle skončili. Ježiš, jako já mám sedm, takže by to nevadilo, ale... Přece jenom nerad bych umřel. Už jsem dlouho neumíral, takže... Výborně. Po jistotu, že tady bylo docela těžký se na ten blok dostat. Hej, já už tam vidím konec, tak to šlo hodně rychle dneska. A pak musím řeknout, tady dlouho to měli ostraváci, tady tu mapu. Jestli jsem horší nebo lepší. Ale mám to za 21 minut a půl. A teď se nám netrefím, já už to na 100% vidím, že se nám teďka netrefím, a to snad ne. Ne, já nechci spadnout. Koně, já už jsem tak daleko, jo. Dneska mi to tak pěkně šlo, umřel jsem asi jenom pětkrát, jo, a nechci spadnout, a ne. No a když spadnu, tak spadnu úplně dolů, no to snad ne. Ne, já nechci umřít. To ne, prosím. Nemůžu sem dát ještě jeden blok. Já jsem si sem dal blok! No i to říkám, jsem dole, takže... On je rychle home. Těsně, teď to bylo těsný. Teď nám něco strčilo. Teď jsem to cítil, jak do mě něco strčilo. Úplně zafoukal vítr. No vždycky zafouká vítr, já to proto neskočím. Ty vole zase. Ano, to jako dává docela damage, teďka bych skončil, jak jsem asi KO. Že chvilku počkáme, jsme dobejou HPčka a skáčeme znova. Jsem tu! Juchu! Pro jistotu. Co se stane? Stalo se něco? Jo, tady. Aha, Bottle of Engine, tak počkejte. Nemá to střílet teďka? To je jedno. Úspěšně jste dokončili mapu Mountain Parkour, jupí! Děkujem, že jste si stáhli a zahráli moji mapu. Mapu vytvořil Pinkix. Takže tady máme autora, Pinkix. Kurina, proč to nestřílí? To mělo střílet, ne? Nemělo to střílet teďka? A to je jedno, to vyberu. Ukáž. Berem to a naházíme to pod sebe. To se nic nestane, tady. Tohle jich je těch laček. Tak už takovou v každým.
jedno. Momentík. Jo, to jsou, to je matroš, panečku, to jsou levely. Jo, takhle se levely v synku, tak to je nádherný. Hezky, sledujte, nedáme se teďka ještě na konci nějaký enchant? Ho, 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 ho. Jo, tak tohle by mě bavilo. Třicátý level. Teda jich teda potřeba hodně. No nic, no. Tak jo lidi, já to teda pro dnešek ukončím. Doufám, že se vám tady ta mapa líbila. Doufám, že se vám líbilo, za jak dlouho jsme to proskákali. 24 minut. A já se potom mrknu a napíšu vám do popisku videa, za jak dlouho to měli Minecraft Ostravsky, nebo... Když tam nenapíšu, no, tak se omlouvám, zapomněl jsem na to, ale snad to napíšu. A to teďka hodím to video hnedka do renderu, takže... Počítám, že zítra to nahraju, ale zveřejním to za měsíc. Teďka mám měsíční zpoždění. Dneska jsem vydal Around the Hills, to druhý video, pokračování to, co má hodinu a půl. A to jsem natáčel 11. října, no takže... Bez pár dnů to je fakt měsíc. No, ale to nic. To tím vás nebudu zatěžovat. No nic, tak já vám tady ještě jednou děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se vám líbilo, že jak se mi to dneska dařilo, dneska se mi fakt ten parkour dařil a já se s váma loučím a zase někdy, ahoj.